Somebody will show me future in my mind. Somebody will show me future in my mind. Yeah. Somebody will show me future in my mind. Somebody will show me future in my mind. Somebody will show me future in my Tak dnešní zápas byl velice náročný, protože byl velice důležitý. No, vyhráli jsme o gól, byla to úporná bitva. Dneska to teda, musím říct, nešlo moc golmanů. Ale za to prostě hráčsky to byl fakt tvrdý. Úporný boj. Nevyšli nám přes oslabení. Skoro ze všech jsme dostali gól a museli jsme otáčet utkání, ale povedlo se to. Sice to nebyly žádný super góly, ale na to se nikdo neptá, se nakonec nevýsledek. Na konci ten tlak jsme naštěstí udrželi, vším možným, co jsme v bráně měli a dopadlo to pro nás dobře. No, hodně důležitý zápas to byl, dalo se do poslední místo, no, tak doufám, že nás to trošku nastartovalo po té sérii neúspěšné a že už se to zvedne a bude to lepší. No. Future in my mind. Somebody will show me future in my